Já vás tu vítám u mýho dalšího dílu na hru FIFA 14. Dneska to bude opět z kariéry za tým PSG a my půjdeme na zápas proti Marseille. Je to Coupe Nationale, takže tak. Ale nějaký problém tu je. Červená karta de Skilia. Já tam hodím Van der Wiel a co s tím vole řešit. Řeší také hovadiny, fakt. Tak, do základu půjde samozřejmě můj Cavani, to prostě musí být. No a na lavičku Ibrahimovic s Diufem. Ko tam máme? Znám je tu nadbytečný Biabiany, Pastore. Ale ani nikdo, takže to necháme to být. A jdeme teda na tenhle zápas, tak pojďme. Já se vezmu červené. A jdeme hrát. Na tenhle zápas vyhraju. Je to semifinále francouzského poháru. Oni jich těch pohárů je víc, ale myslím, že už jsme všechny prohráli. My jsme jakože... Že jsme už skončili, ale že ten Coupe Nationale je jedna z nadějí, že vyhrajeme druhý titul, protože první titul vyhrajeme v lize, tam už si myslím, že to je jisté. Možná máme celý náskok. Já si myslím, že liga už je v pohodě, ale ty by to chtěl vyhrát aspoň ten francouzský pohár. Takže jdeme na tohle semifinále. Tak schválně. Ale vypadá to, že náš protivník jde s tou asi nejlepší sestavou, co mají. Takže jdeme na to. Romao. Okamžitě ho zastav. Ježiš, Amalfitano. Chytrej. A Sirigu výborně. Tam ukrytá skela od Andrého Ajeva tam byla, takže... No a tohoto hráče bych mohl taky příští sezóně koupit. Vypadá to, že je hodně dobrý, Ajev. Nevím, jestli to je Jordan nebo André, ale oba dva jsou velmi dobří. Bráchové, do. Cuadrado! A Cuadrado otevírá skóre! 1-0, Juan Cuadrado dává první gól. Krásná branka, 14. gol v sezóně pro Juana Cuadrada. Cuadrado, vždycky když s ním já hraju, tak hraje opět špatně, když simuluju zápasy, dává úplně hodně gólu, i dvě branky hoda. Ale teďka to byla krásná akce a výborná stala Cuadrado. Tak. Amalfitano. Čekám nějaký pas, nebo nějakou zradu. Ajev. Jordan, Ajev. Shakiri. A teď už to je protiútok. Obrana si musí dát pozor, jeho zakončení bývají velice přesná. Přehnal se kolem něj jako Shinkansen kolem zastávky na znamení. To jsem ani nevěděl, že takové zastávky Shinkansen má. Ale ano, je to právě zrychlení a rychlost, co z něj dělá tak platného hráče. Tak pojď, Thiago. Van der Wiel. Hezky tady do kraje na Lukase. Lukas Digne. Bude centr. André Ajev. Kadir. Ty vole, hodně tam si zavařili teďka Mandanda s Lukášem Mendešem, nebo jak se to čte, Lukáš Mendeš, který se to čte, já nevím, jeden člověk mi to řekl, co se velmi v fotbale vyzná, jako kámoš, a říká, že se to čte prej Lukáš Mendeš, tak já nevím, protože tamhle ten hráč prej přestoupil teďka opět do dobrýho týmu, jakože ve skutečnosti. Šejru! Tyjo, Šejru. A dobře, Sirigu chytá výborně dneska. Dneska chytá velmi dobře, dneska bude těžké mu dát go. Tak, AF. Tam bude David Luiz. Kadir. Tyč. Měl hodně prostoru.
Právě Kadir při té skale měl hodně prostorů a... Abdallah. A Verratti zastavil Abdallaha. Cuadrado. A Mendes. Byl faul, jo? Já jsem nefauloval, prosím tě. Zase taky keci tady si nevymýšlej. Tak, pojď hlava. Thiago Silva. Jordan AF. Jordan AF. Ježíš, kam to schýlil, hošan? Kam vůbec tam schýlet, jako? Měl bys to naučit. Tak. Cavani. Co to bylo, Cavani? A jedno. Thiago Silva. Lucas Moura. A Lucas Moura je rychlej. Lucas Moura je rychlej. Ale Morel nakonec mi bal se bral. Já jsem ale mačkal přihrávku, já nevím proč jako nepřihrál. Dobrý. A tímhle zápas máme pod kontrolou. Dobrý centrál na Shakiriho. Zrychlili hru trošku. Tady tenhle, tohleto zblokování tady tohoto centru, Dyněho mohlo skončit v bráně, to tam hezky šlo do růžku. Tě to šlo vedle. Ty. Zase Kadir. Dokud už než vypálil, tak už tam šli k němu hráči a tohle už má. Sirigu. A konec poločasu. Zatím po góle Juana Cuadrada vedeme nad Marseille 1-0 a zatím jdeme v pohodě do finále. Nevím, jestli se hraje odveta? Snad ne. Tak, Amalfitano. Hledě André Pieržiňák místo Jordana a Eva. Cavani. Verratti. A tohle bude autík. Dobrý míč na Shakiriho. Je to centrování těch míčů, to bude dělat častěji. To docela vychází. Lukáš Mendes. Ale kde pak? A naopak je tu protiútok. Shakiri! Thiago Silva.
Byl faul. No a do hry jde Matěj Valbuena, který byl právě na lavičce místo Kadira. Kadir hrál ale velmi dobře, já musím uznat. Kadir je hodně nadějný hráč pro Marseille. A teď byl právě souboj Valbuena. To mrňos, takže zase. Můžeme čekat od něho zázraky, teď Cavani. Hlava. Shakiri. A dobře se tam dal před tu bránu. Cavani, hodně dobře se tam dával. Tak, Matuidi. Dobré, centr jak vyšitej. No, zase velký problém měla obrana Marsy, ale my budeme střídat, protože už jsem 70. minuta a to my vždycky střídáme. Tak, hodíme tam, koho tam hodím? Biabianiho určitě. Na druhou stranu to je Laveci. A do sna se oze, to bude... A hodím, tam hodím Kabajeho, ať si zahraje, takže Johan Kabaj předvede své umění, plné kráse, takže Johan Kabaj. Nemyslím, že to čte Kabaje nebo Kabaj, to mi napište do komentářů, já fakt nevím. Biabiany. Thiago Silva 2-0. Teď si myslím, že už je rozhodnuto. Touhletou hlavičkou Thiago Silva už je rozhodnuto. Do dneska vyhraje. Prostě tutově. Tak Valbuena. Cavani. Ve hlava. Tak nakonec ne. Kabaj. Tak a ještě přijednostky dání, ale Valbuena tam měl už velmi dobrou pozici. A Valbuena je hodně nebezpečný, takže toho jsme museli zastavit tímhle tím stylem. No a do hry půjde Dimitri Payet. Takže Dimitri Payet místo Amalfitána. Jimmy Morel. A Dyně, výborně. Dobře. Oh, to se nepovedlo, Žiňák. A Sirigu. Cavani. Edinson Cavani a ještě Kabehe. A teď už je Valbuena. Teď už je to Valbuena. André Aiev. Thiago Silva ho nenechal projít.
Ukaž Mendes. Žiňák. Konec zápasu. Takže vítězství 2-0, góly dávali Cuadrado a Thiago Silva. Vypadá to, že jsme postoupili asi do finále, pokud se nehraje odveta. Kterou budeme hrát mimochodem doma, takže... Ano, vypadá to, že jsme postoupili, ale budeme hrát proti Monaku, tak to bude super finále, na to se fakt těším. A finále proti Monaku se strašně těším. Tak, tohle, od tohle odsimuluju, to si myslím, že ujdeme rovnou na pohár. Odměna 700 tisíc, super. Aspoň něco. Juričič je nepokojen asi, podle všeho. Ne, to nechci hrát, Evian Tonon budu simulovat. Tak. A 2-0. Laveci a Cuadrado. Zase Cuadrado, no jo. Nejlepší hráč soutěže. Jak v Eurolize, vole? Já budu hrát Ligu mistrů, chápete to? Ligu mistrů. Žádná Euroliga. State Brest, Coupe de la Ligue. To jsme nevyhráli, no. To jsme taky bohužel podělali. Ale tak vyhráli jsme aspoň ligu, to už si myslím, že je jistota. A žlutých karet moc, jo, máš. Bráško, fajn, jo. Jo, ale Cuadrado je úplně dobrý. Cuadrado je vynikající hráč. Teďka se úplně totálně zlepšil, prostě. No, na simulovačky hraje úplně dobře, když hraju já za něho, tak je to špatný. Asi jsem špatný hráč, no. Ne, budeš na lavice zlatané, jsi slabší prostě, musíš počkat, až prostě... Jo, aha. Cuadrado vlastně. Laveci, no, ten je taky dobrý. Co je, vole, co je? On je na lavičce, aha, to jste mi měli říct hnedka. Já jsem tam dal zlatá, nevím, jestli bude úplně nadávat, jsem pechuj. Tak, Pejbernes a Nogueira, to bychom mohli vyhrát. A je to... 1-2. Krušet, Cavani a Marco Verratti. Super. Ještě Lyon, jo. A pak už je tady pohár. Super. Na tom se těším. Tak, Cuadrado půjde do základu. Liga ta už je jasná. Tam prostě si myslím, že je vítěz úplně jasný. Jako to jsme prostě my. Mě nám to už asi nesebere, tuhle tu vizitku. Jop. Koho tam ještě na lavičku hodit? Diouf, máme Diouf, ale veci ho. Pastore půjde ven. A sem hodíme teďka Biabianiho. A teďka se vrátí Pastore, tak. A je to. Mě budete bez tak v komentářích nadávat, že jsem tam nedal na lavičku, aspoň Ibru, no, po na lavičku. Ale Ibru asi prodám, protože on se zhoršuje a Umtiti a Gunalons, červené karty, to znamená, že tihle hráči hrát nebudou a jediný go dal Laveci a tím se rozhodlo. Oni mají Jelaviče v útoku, aha, Jelaviče. Pozor na ně. A teď jdeme na zápas, ano, vyhráli jsme ligu, máme teda titul a jdeme na finále proti AS Monaku, poslední zápas v téhle sezóně. Jasně, Duče, z tebe asi prodám taky, no. Neutrální půda. Tak, schválně, jestli porazíme Monaco. Monaco je dobrý tým, ale já si myslím, že bychom mohli porazit. Jsme porazili Marseille. Je taky kvalitou velmi vysoko. A i Marquinhos. Tady půjde zase bohužel Kamara, tak snad to zvládne. Maxwell. Kabaj. Juričič. Ale veci. Lukas. Jsem hodně spíš Iturbeho tam spíš hodin, protože... Ten... Ebi Abiany, Ibrahimovič na lavičku, místo Diufa. Alex Vidal. A sem ještě hodím pana... Jak se veruje? Thiago Mota, ano. Jdeme na zápas. Tak, na hrotu Cavani, tam Lukas, Juričič, Iturbe. Bude to dobrý. Bude to dobrý. Cavani. Ježišmarja, z dálky to jsou asi slabina Cavaniho, když se dívám na to, jak pálí Cavani.
Je, oni mají brance z Tecklenburka. Dobrý golman. Tak co? Jdeme na zápas. Dobré. Já jsem to moc nahlas, z ničeho nic. Tak, Lukas Moura. A ty se rám, to zastavil. Martial. Antony Martial. Berbatov versus Kamara. Výborně Kamara. Berbatov už nemá moc velkou rychlost, to asi je jasný. Je už tak sprintit nebude. Kabaj. Tulaván. A Kabaj. Dobrý, dobrý, dobrý. Djuričič! Pane bože, to byl zase... Zase předvedl, tyjo. Co neděláme, no? Marquinhos, Maxwell... I Turbe, Maxwell. Paul? Cože já? Já jsem nefauloval, rozhodčí. Já dobrý, jo. Wolf. Berbatov. Tyjo, Berbatov má míč, ale tady by to chtěl okamžitě zastavit. Martial, vidím, tam měl hodně zajímavý prostor. Ragi. Pereira Carrasco. A Kamara. Lukas Moura. Rychlo nožka. Lepák. A chtěl si dát přilazovačku. Ale moc to neumí podle všeho. Tisserand. Tady Berbatov. Cavani. Kabaj! Zas mi někdo zvoní na ten posraný zvonek. Zas. Nějaký chuj. A to baví zvonit? Jo, baví, vole. On Jirka půjde vždycky, ne? Vždycky musí jít ven, prostě nemůžete mu jeden den. Přitom jsem vždycky venku. Jo, ráno ne. Ale odpoledne už jsem venku. Ale ne. Oni musí prostě mě obtěžovat. Od rána do večera. Vole, já sedím, že ještě můžu vůbec spát, hej. Já si myslím, že už ani spát za chvilku nebudu moc. Mimo mají o půlnoci bohu zvonit. Vajko.
Je hrozný. Dobrý. Jdeme dát góla. Pojďme. Tak tohle. Tohle budeme mít v klidu. Hlavně v klidečku. Tak hezky centrem. Centkick. Kabaj. A tady ty Serans, ten je docela rychlej. To bude těžší utec, ale tyhle i Turbo ho dohnali nakonec. A Martial. Konec poločasu, zatím je to 0-0. 0-0, brácho. Tě rekon. A ty se rád mě zastavil. Nevadí. Marquinhos. Yannick Ferreira Carrasco. A Nabil Dirar v posledním momentě mi ukradl šanci. To je dlouhý na Kabajeho. Zase jste Hellenburg, tyjo. Já se s tom můžu posrat, fakt, posrat. Zase jste Hellenburg. No ježiš, ten nás tu zase motá. Martial, že? Jo, to je Martial. Dirar. Berbatov, Nabil Dirar. Pane bože, Marquinhos. Berbatov mohl dát gola. Ještě že taky křivej, tyhle, dneska. A do hry jde Makengo. Tak to není zrovna silná náhrada za Berbatova. Tak možná, že už to chcou udržet do penalt, možná, nevím, to možná myslím moc dopředu. Ale je to možný, protože... Jinak mi to nejde do hlavy, že? Tak. Pastoreho asi hodím, ale hodíme tam. Laveciho. Deulofeu a na Seoze bych právě chtěl hodit toho Pastoreho. Že on je hodně dobrý. Na Seoze si myslím, že je úplně ideální. Tak, Martial 13 gólů v sezóně, výborný hráč, dívám se, že po sezóně si myslím, že o Martiala bude velký zájem. To hráč je hodně dobrý. Tak, Kabaj. Deulofeu. A rohový kop. Teď bude právě zahrávat Gerard Deulofeu. Kamara. A ruka. Wow, penalta. Tam, jak byla hlavička Kamary, tak tam vypadá to, že je Tisserand. Zahrál rukou. Ježiš, to přestřelím bránu. Nepřestřelím, dobrý.
Je to první gól, Edinson Cavani ve finále dává na 1-0. Super, teď už to hlavně udržet. Tak, Wolf. Carrasco. Desquilio. Pojď, Pastor. Chtěl bys přihrávku, máš mít. Laveci, 2-0. Ezekiel Laveci. Pálil okamžitě z první a trefil přesně. 2-0. Jak je to jednoduché, že? A rohovej kop. Tak, Ferreira Carrasco půjde ze hry. Na jeho pozici půjde Obady. Ale už lavičku nemají moc silnou. Monaco. Tak, Kurzava. To byla skvělá, ty vole. Ježišimaria. Tak, hlavu. Ještě jednu hlavu a teď Deulofeu. Zdrhne pevšem. Tak je konec, ne. Deulofeu. Tak, Desquilio. Pastor. A je to tady. Vyhráli jsme, dámy a pánové, tento pohár. Vyhráli jsme koupé nacionále. Parádní pocit. Fakt super pocit. Je to tady. Góly dávali Laveci a Edinson Cavani. A je to jasný. Je to jasný. Je to tam. Vítězství poháru. Super. Jsme mistr. Jsme mistr. Mr. PS, že? No a prachy, jaké dostaneme prachy? To bude tak milion, ne? 1 400 000. Super. Díky, trenére. 28 let už moje, tyvo, Kabajemu. To jsi moc mladý, díka. A ještě to je zápas Lil. To by se mohli odsimulovat. To ještě odsimulujem. Probrat můj plat. Počkej. Jasné, brácho. Lukas Moura. Dopr k nám, je teče krev z nosu. Co pak jenom na plat? To je jedno, jebu na to. Jo, prohráli jsme to. Vadí. Jsme stejně jak mistrem. To tež. Ježiš, to už nechám pověřit trenéra, tyjo. To už řešit nebudu ani. Ano. Tak. Tak, 3-1. A ještě tenhle zápas. A k 4-0, super. No a to je konec sezóny. Jo, mě teče fakt krev. Z nosu. No a je to jedno.
Konci Bahebek. A to už vyřeším to, ale tohle udělám už off screenu, takže to už řešit ani nemusíte. 10 milionů, super. A já to uložím. A my se uvidíme, 90 bodů jsme získali. No a my se uvidíme v příštím díle, což už bude druhá sezóna. Kdy se pokusím vyhrát úplně všechno totálně. No a tím teda čus.